ty gripeny. Hele, gripeni. Takže přátelé, já bych něco začal, pak bych vás předal tady panu kolegovi na chvíli. Tak, prosím vás pěkně. Co si pamatujete z toho minulosti před těmi 10 lety, pane kolego, jste tady byl? Nevím. Tady se říkalo, že jak chodili na záchod tady někde. Jo. Já jsem 100% přesvědčen, že většina místních samozřejmě zapomněla spoustu věcí, byť jsou někteří přesvědčeni, že to znají. Ale matka, opakování je matka moudrosti, jak zkusíme něco připomenout. Ale prosím vás pěkně, jedna z nejdůležitějších věcí na světě, myslím, je vždycky vědět, kde člověk se právě v daném okamžiku svého života nachází. My jsme tady známi pod názvem Hrad. Hrad Krakov. Máme to napsáno na bratech, odborná literatura to používá, ale můžu vás ubezpečit, že tohle hrad nikdy nebyl, není a nebude. Máte tady, pane kolego? Mám tady všechno. Máte tady všechno skvěle. Já vám tady ukážu obrázek, jak Krakovec z největší pravděpodobnosti vypadal. Je to rekonstrukce od paní doktorky Menclové a z té dispozice je vlastně patrno, že se jednalo o zámek. Je to první zámek v Českém království, prosím vás. Asi o 180 let dříve než všechny ostatní. Já se teď budu na začátku chlubit, dělám to velmi rád, protože ten barák za to stojí. Je to nevšední architektura, ojedinělá, nemá žádnou analogii v Evropě. Teď je to teda už trošku míň, ale Francouzi sem jezdili konzultovat geometrii klenek. Jo, tahle ta naše chalupa je hlavně od architektu. Název zámek, zámkohrad nebo hradozámek, jak to používá odborná literatura, je taky špatně. Jo, mně se líbí výraz, který Krakovci dal, v podstatě i věnoval jeho stavitel, který se jmenoval Jira z Rostok. Paradoxně, ale v okamžiku, kdy se s Krakovcem loučil. Jo, já samozřejmě se vrátím potom zpátky. Tady vidíte erb Jiry z Rostok. Je tam Krkavec, k tomu se ještě taky možná dostaneme. Jira vlastně ve chvíli, kdy Krakovec prodával, u toho byl nějaký Matěj, ty materiály se dochovaly. Matěj to byl tehdy Richtař ve Všesulově. Tady jste z okolí, tak asi víte, kde Všesulov leží. A ten prodej si měl odehrávat tadyhle v největší cimře, která tady byla, to je tady to druhé, to první poschodí, v rohu je otis pokrbu a komín. Jira z Rostok, stavitel, že objektu měl stát opřený o ten krb, plakal a prosil toho nasledujícího vlastníka, který se měl jistý byl Lažan, oslovují to, milý Henriku, pust ten trh a popřej mi tej chalup. Prosím vás, tohle je nejtrefnější název pro Krakov. Chalupka, jo, bývalý 27+1. Ono to na barák je to jako tak trošku větší, ale když vezmete v potaz, že se pak stavěly zámky, které měly 177+2, tak ta naše chalupka je opravdu chalupka. Jo? Jinak opravdu nenašli jsme zatím podobný objekt v celé Evropě, když jsme samozřejmě celou Evropu neprolezli. Ty průzkumy se dělají neustále a tenhle náš barák má ještě takovou jednu specifickou zvláštnost, kvůli které jsme právě jezdili ti Francouzi, byť ta gotika vznikla v té Francii. A to je nepochopitelná složitost řešení klenebních systémů. Kdyby vás to někoho víc oslovilo, tahle ta geometrie, můžeme to rozkreslit, můžeme se o tom víc bavit, ale nechci vás tím všechny zatěžovat, protože je to na delší dobu. To bychom fakt tady pak strávili ty 2-3 hodinky, aby jsme se dostali k těm základům. Jinak prosím vás, Jira postavil Krakovec v čase takového kvasného období. Je to konec 14. století, období českého krále Václava IV. Tomuhle období se někdy říká gotický manierismus. Krakovec je to úplně typickým důkazem. Manierismus, prosím vás, ve smyslu toho, že se stavilo něco neobvykle jinak, než do té doby bylo standardní. Jo? Taky se tomu říká období krásného slohu, krásných madon, prosím vás. Krakovec v téhleté podobě, jak se dochoval, je nejčistší dochovanou architekturou z tohohle času v celém Československu. Čili nejkompaktnější, nejčistší vrcholná gotika u nás. Prosím vás pěkně, tím, jak Krakovec přeběhl ten čas, protože vývoj toho přechodu od hradu k zámku byl přerušen posledně husitskýma válkama, tak o Krakovci můžeme směle říct, stejně jak to dokladají ty dobové listiny, že se jednalo o nejluxusnější bydlení v zemích koruny české.
Do dneška, prosím vás pěkně, ani Karlštejn, ani Pražský hrad, ani Křivoklad, který tady všichni známe, nemá v mnoha směrech na Krakovec, jo? Co se týče architektury, tak vůbec. Jo? Troufám si říct, když tady vlezu do první sklepní místnosti, tak tady mám skoro víc architektury než na celém Křivokladě. A to ten Křivoklad mám rád. Mluvíme o architektuře, prosím vás, jo? O té geometrii a tak dále. Křivoklad je krásný objekt, obrovská hmota, ale v nic něm není. Jo? Co se týče jeho pořádné architektury. Prostě je to jeden obrovský celek. Takže to není, abyste to někdo nebrali, že útočím na Křivoklád, ale je to otázka toho pohledu, co kdo preferuje. Já mám rád zříceniny, protože zřícenina vlastně je určitým takovým pohledem za horizont. Vidíte, jak ti lidi přemýšleli, jak stavili, co měli rádi, neměli rádi. Prostě vás zřícenina jako otevřená kniha. Jo, prostě z té geometrie a z té architektury vyčítete úplně, ale úplně všechno. Teda většinu. Tak, to jenom tak na úvod, aby jsme věděli, kde jsme. Jinak, prosím vás, název hrad vznikl až v druhé polovině 19. století, v čase národního obrození. Jo? A potom ve 20. století se to chytlo a my už se toho fakt nezbavíme. Prostě už je to hrad. Jo? Kdyby jsme na vrta napsali, že je to chalupka, tak nám zase nikdo nebude rozumět, co to je. Jo? Takže to většinou tady návštěvníkům vysvětlujeme. Tak, Krakovec, i když to dneska je trošku zpochybňováno, je taky známý posledním dlouhodobějším útočištěm Jana Husa před odjezdem do Kosnice. Pan kolega Krško tady z archivu napsal brožurku o tom, kde se snaží dokázat, že Hus tady nebyl. Měli jsme spolu několik rozhovorů. Ten důkaz, prosím vás, je uvařený fakt jenom z vody a v podstatě se nemá o co opřít. On vychází z toho, že když někde Hus působil, tak tam potom později, v pozdějších časech vznikaly nějaké husické základny a tak dále. Masové. U nás, prosím? Masové hnutí. Masové hnutí, ano. V podstatě masové hnutí. A u nás v podstatě nic takového nebylo. Jo? A tím to je argumentace, protože tady Hus nebyl. Těžko říct, pominul dva prameny z Norimberka z 15. století a tak dále. Je to prosím jeho pohled a je to dobře, protože ten člověk musel mít velkou odvahu, aby stoupil na tuhle hodně ožehavou půdu, ale bohužel ta argumentace není úplně dobrá, protože fakt to nemá jak obhájit. Což je ale škoda, protože ono mi je nakonec úplně jedno, jestli tady byl nebo nebyl. Mě zajímá ta osobnost jako taková a to dílo. Budu ale se držet toho, že tady byl, pozvalo jsem následující vlastník Jindřich Lefla z Lažan, myslím, že tady máme přesně, tak máme tady erb Jindřicha Lefla z Lažan, jo, tady ty tři ryby. Jak se sem Hus dostal, nebo měl, jak se sem měl dostat? Prosím vás, dneska jméno Jindřich Lefla z Lažan většině nic neřekne, že jo, pokud někdo opravdu nešťourá v té historii a není mu to trošku známé. Ve své době, prosím vás pěkně, byl Jindřich Lefla z Lažan velice mocným a vlivným mužem, členem královské rady, královským hejtmanem ve Vratislavi, to je jako ta neklidná oblast, dneska je to v Polsku, to Slezsko teda. V Náchodě byl královským hejtmanem a pánem na Krakovci. Co je ale ještě důležité ve spojení s Husem, vlastně on byl i prostředníkem mezi Janem Husem a tehdejším ještě pořád jenom v úvozovkách římským králem, uherským králem, pozdějším samozřejmě císařem Římské říše, že jo, a taky králem českým Zikmundem. Takže Hus, když byl vlastně roce 1412 vnucen opustit Prahu, uchylil se do jižních Čech, že Kozy Hrádek a tam dále, to se zimovou Husí, to známe, ale vidíme. Na venku, tady na to povídání. A Jan z Ústí, což byl jeho ochránce tamnější, zemřel na jaře roku 1414 a Hus dostal několik pozvánek, kde se může uchylit. A on využil právě velmi mazaně pozvání sem, protože byl v podstatě uchylit informace. Pobýval tady do 11. Co tady dělal, prosím vás, tady zřejmě kázal možná někdo před tím hrádkem. Ale hlavně to pro mě mělo strategický význam z jiného důvodu. Tady bylo dva dny do Prahy a bylo to vlastně v závěcí, kde se mohl v klidu připravovat na tu oponenturu na koncilu a zároveň, když posílal do Prahy, což během těch tří měsíců několikrát ještě udělal, tak to tady v zásadě bylo na poruce. Přesně tak, je to skutečně tyhle ty záležitosti. Další věc, že on se připravoval na svou obhajobu v Kosnici svých tezí, oni ho tam vylínili z Wyclefa a on na to nebyl vůbec připraven. Nicméně, co je zajímavá záležitost, baví vás ten Hus nebo chcete něco jiného? Podívám se na hodinky, tím je mi to jasné. Prosím vás, 11. října odjel do Kosnice, jak to s ním dopadlo, všichni víme, že jo? Takže tím jsme vyřešili Jana Husa. Prosím vás pěkně, já jsem vám slíboval, že když jsme sem přicházeli, že vám řeknu něco k tomu mostu.
Most, samozřejmě když si tady byl na tom obrázku, to je vidět most trošku jiný. Jo? Poslední část toho mostu byla padací, když jsme přicházeli k tomu objektu, tak je vidět, vlastně se podíváte zepředu na ten barák, tak vlastně na tu bránu, tak je tam ještě vpadlina po tom mostu. Nezdvíhal se celý, ale poslední 4-5 metrů. Současný most je, prosím vás, pěkně evropskou raritou. Je to dílo, které se svým rozsahem za posledních 30-40 let v Evropě nerealizovalo. Zase sem jezdí hlavně ti Francouzi, jinak kluci, když to projektovali, tak s tím vyhráli mezinárodní architektonickou soutěž ve Spojených státech. Tím nechci říct, že Amerika je nějaký pupek světa, ale o čem si to svědčí. Bohužel někteří kolegové památkáři nám tady do dneška, prosím vás, ještě nadávají, že kazíme návštěvníkům, čili teďkom vám, pohled na středově. Že přijdete, podíváte se na ten most, řeknete si, jo, to byli pašáci, ti uměli krásné mosty. Já bych to chtěl trošku napravit, pokud to vás to někoho napadlo takhle. Takhle, jak ten most vypadá dneska, tak takhle nevypadal ve středověku nikdy žádný most. To je naprosto moderní architektura. Ale my jsme vycházeli z toho tvarosloví pozdního středověku, čili způsobem práce, technologií, nástrojem a tak dále. V podstatě tady opravdu vznikla taková renesance, takové znovuzrození té tesařiny, takové té opravdové tesařiny. Jo, tady se kluci vyučili znovu tesařema i kovář. Prosím vás, tehdy najít v roce 2000 kováře, který by dokázal kovářsky svařovat, kalit, nepřekalit to, který by byl podle nákresu schopen zhotovit repliky těch sekir jako z toho konce 14. století. Teď máte různé způsoby tesání, každý způsob tesání potřebuje odpovídající sekeru. Teď máte člověka, který je levák, dalšího pravák, uhlování. Prostě bylo to velmi náročné. Nakonec se nám to snad povedlo, jinak materiál, prosím vás, je dub a akát. Kdybyste někdo chtěli realizovat takovouhle stavbu někde doma, doporučuji, teď to není naše dřevina, akát. Jo. Dub je dobrý, ale nevydrží, co ten akát, to je fakt nezmar. Ten přežije úplně všechno. Jinak v tom není jediný hřebík, je v tom přes 1000 koliků. Kdybyste objevili hřebík, prosím vás, dejte mi vědět, musím ho vytáhnout, se mi to dvakrát nebo třikrát stalo, nějaký návštěvník ho tam natlou, mi nazvou stoklo, jo, protože pak lžu, že jo, když řeknu, že tam není hřebík. Jinak je tam kov, prosím vás, experimentovali jsme, celý ten projekt vlastně toho mostu je experiment. Zkoušíme mezi, kde se stýká kámen a dříví, tak jsme tam dávali buď olověné klíny nebo olověné pláty. Protože olovo, vycházíme z toho, že olovo je vlastně agresivní, vytváří stejné agresivní prostředí a takové ty houbičky, že jo, a ti broučkové, takové ty dřevokazné záležitosti se tam skutečně nedrží. Zatím to funguje, prosím vás, most byl dohotovený před 11 lety, v květnu 2005, jo, jsme to otvírali. Jinak doporučuju obejít Krakovec venku a podívat se na ten most ze spoda na tu konstrukci, protože ta vynikne teprve teďkom, že jo, z toho spodu. Je tam v těch vazbách hodně používáno, tady tohle jsou spoje takzvaných ondřejských křížů, to spoj ve tvaru písmene X. Název vznikl, nebo známe ho asi 2000 let, protože na tomhle typu kříže byl apoštol Ondřej ukřižován, takže máme vlastně tenhle ten název. Další důvod, proč obejít Krakovec, my jsme tady vlastně většinou myslíme, že to znáte, tam ho máme na tom jižním svahu nepravičně pojatého husanku, tady máme dvě takové podobné figury, prosím vás, promiňte, pane kolego, to jsem já. Jedna, vy jste druhý, já a kolega prosím vás, my akorát byste museli být trošku menší oba dva. Hus, prosím vás, pěkně zřejmě vypadal takhle, můžu vám ukázat obrázek, jak zachycují husa v 15. století, třeba ještě ty kostnické kroniky. A je to přesně tahle ta podoba. Ale jak pan kolega z oblibou říká, to řekněte vy. Šťastná podoba, ano. Ano, nejenom šťastná podoba, ale on mohl vypadat tak, jako stejně my dneska známe ta štíhlá asketická postava. To zhubnutí, to je vaše. On trpěl žlučníkovými kolikami, takže v té kostnici potom ho dali do františkánského kláštera, kde zhubnul 50 až 60 kilo se odhaduje. Protože měl takový koliky těžký, že mu dávali jenom chleba a vodu, takže dřív, než si ho upálili, tak se ho uzdravili. On to pan kolega trošku zlehčil na té dominikánská strava, jako toho chleba a vodička, jako nebyla úplně tak dobrovolná, že jo, samozřejmě. Jo. Ale zhubne každý, takže nakonec, prosím vás, obě dvě ty podoby, ty figury, mohou být jako oprávněné. Protože skutečně od toho někdy od té poloviny listopadu, že roku 1414 do toho začátku července, než ho upálili, tak opravdu zhubne každý, jako, ať se nebo nechce, jo, na téhle té stravě. Takže je dobře ho vidět tam a pak, prosím vás, na tom zbytku z toho styku toho jižního a východního křídla
A ta kaple, prosím vás, je tadyhle, jak je ten vstup opatřen těma dvouma trámkama, tak tam je zbytek kaple, která byla vysvěcena 16. října 1383 anebo 4. Prosím vás, tuhletu chalupku byl Jira schopný postavit za 2,5 nebo 3,5 roku. Jo? Nesmíme se ale na to dívat očima současného člověka. My děláme spoustu věcí jinak. Ale proč mluvím k té kapli? Je tam zbytek presbytáře. Je to takový ten balkon, který všichni znáte, většina z vás, protože jste místní, má zafixované, že to je Husova kazatelna. Já už to, prosím vás, pěkně skoro nikomu nechci z vás vyvracet, ale je to velmi málo pravděpodobné, že by tam Hus staval a řval na lidi do údolí. Prosím, ten zbytek, který tam chybí, tak se zřítil 1855 a hlavně tam byl oltář. Jo, ten Hus by ten oltář musel obejít. Máme obrázek, jak to vypadalo. Byly tam malé vítrážky, on by tam tu hlavu nestrčil do toho, ani kdyby chtěl. A i kdyby tam tu hlavu strčil, tak vidí jenom pod sebe, tam žádný prostor není. A jinak by musel na lidi hulákat tam kdysi na ta pole, kde ten les. To byl uzavřený prostor. Takže to byl prostě uzavřený prostor. Kromě toho, jako kněz by se mu asi moc nechtělo obcházet ten oltář, i když je pravda, jak jsme se zhodli v liturgii římskokatolické církve, samozřejmě je jeden obřad, kdy vlastně věřící obcházejí ten oltář, ale to zase nebylo v čase, kdy tady byl Hus. Jo. Takže klidně si ponechte svoji kazatelnu, ale je to trošku jako na štíru, jo. Je to opravdu na štíru. Ale kdo to neviděl, prosím vás, protože je to takový zajímavý geometricky tvarovaný útvar a ten, jakoby ten balkón, tak v podstatě nebyl na Krakovci, protože to je skutečná dominanta. Tady to klíč vlastně k architektuře a vůbec celému tomu objektu. Tak, co byste ještě rádi? Bylo zjištěno, jestli tady v té podzemní chodba do Křesulova. Pane Uher, helejte, já vám k tomu nemůžu nic říct, jako nic víc, než řeknu. Prosím vás pěkně, to je tajná chodba. Já to, abych to naznačil. 4 kilometry je ten Česulov, že jo? V kryptách, prosím vás, kostela, nevím, jestli tam někdo byli, jsou tam krásné reliefy a tady byly od poloviny 15. do poloviny 16. století, vládli tady pánové z Kolovra. A oni jsou tam pohřbeni. Tady začíná to tajná chodba. A teď tady pan kolega stojí na místě, přesně tak, kde by měl být vstup anebo výstup z té chodby, která měla jít vlastně až k tomu kostelu. Ale my si musíme uvědomit ty termíny. Tajná chodba. Takže z logiky věci vyplývá, že vám k tomu nic nemůžu říct. To je prostě naprosto samozřejmé. Jo? Já bych totiž to porušil zákon, protože... Děláš starostu teprve půl druhého roku? Ne, to není o starostování, to je teď o kastelánování. A jestli lžeš, ať se na místě propadne. Ale ano. Prosím vás, 5 cm pod povrchem země, tadyhle vlastně v celé té lokalitě, je takzvaná archeologická vrstva chráněna zákonem a státem. Na to musíte mít kulaté razítko, abyste se tam mohli podívat. A já, pane Uher, když bych vám cokoliv k tomu řekl, tak se dopouštím minimálně nějakého přestupku. To já nemůžu. A hlavně nevíme. Já myslím, že Ne. Je pravda, ale naznačit můžem, že jo? Naznačit můžem. Je pravda, že když jsem poprvé přijel a šel jsem do toho Česlova, do toho kostela se podívat, tak mi tam dával v tom baráku pod tím, jsem zapomněl jméno toho pána. Prostě pod tím kostelem, ne, to byl normálně jako občan, tak mi půjčoval klíče. A už to byl letitý člověk tehdy a říkal mi, že jako kluci v těch chodbách byli. Takže jestli vám stačí takhle odpovědět, pane Uher, jo? Ale vy byste jako klub tam měl být taky teda. Mi neříkejte, vy mě tady jen zkoušíte, jestli o tom něco víme. To tak asi bude teďka. Ne? Tak, co dál? Teďte se, když to... Odkud brali ten kámen? Prosím vás, to je místní. Jo, to je vlastně, z větší části je to břidlice. Což je tahle ta skála, že jo? Vemte si, že museli srovnat kupec. Uměle vysekali příkop, že jo, jakoby jediný obranný prvek s tou věží. Sekaly se sklepy a studna, takže okamžitě vlastně, jo, to... Jinak prosím vás, cihly, pokud by vás někoho iritovali nějakým způsobem, tak vás můžu ubezpečit, že 95% cihel kdekoliv po Krakovci spatříte, tak pochází z konce 14. století. Někdy jsou druhotně osazené. Pak jsou mladší cihly v těch oknech, většinou ty jsou renesanční, to je 15. 16. století. Pak máme naproti pokladny dvě cihly, které jsem našel, barokní. Jim se říká buchty, oni jsou trošku nafouklé, proto se jim říká buchty. Jinak prosím vás, cihla má rozměr, cihlu známe z Mezopotámie 5000 let před naším letopočtem, čili 7000 let, má skoro furt stejný rozměr. Ta gotická v těch klenbách je někdy
Někde ty vazne jsou konusové, jsou trošku uší, ale jinak to furt vypadá stejně. Jo? Takže jinak pálená cihla, prosím vás, u nás, v našich končinách, 10. 11. století, ve 14. je to úplná samozřejmost. Jo? A cihly, které se nejvíc rozpadají, které tady někde uvidíte, tak ty jsou z 20. století. Jo? Nemají takovou soudržnost. A prosím vás, mám zkušenost, je to 3 roky zpátky, tadyhle, nebudu ty stavebniny jmenovat, zajel jsem tam, potřeboval jsem doplnit pár, takovou plentu, že jo, tady. Vysvětlil jsem mu, tomu člověku, že to potřebuju tady, že jo, na co a jak. Udělali jsme to v září a v půlce října už tam ty cihly nebyly. Se rozpadly prostě. A když jsem to šel reklamovat, tak mi říká, promiňte, co tady děti. Říká, ty jsi vůl, to nesmí na venku, to nesmí pršet. Takže já nevím. A měl jsem tady člověka, který pracuje v nějaké taky nejmenované cihelně a on se smál a říká, no jo, že ono už se to nedělá ani z jílu. Ony jsou cihelny, které ještě používají to, co tam má být, jo. Ale nedělá se to ani z jílu. A když jsme u toho kamene, prosím vás, ten pískovec, tady jsou 3 druhy pískovce, to jsou většinou ty ostění, jo, ty portály a tak dále. A některé už jsou pomazané teda betonem, jo. Tak ten je z největší pravděpodobností, já to ještě nevím úplně 100% jistě, ale z největší pravděpodobností tady známe všichni skryje. Naleziště trilobitu, Joachim Baranda a tak dále. Ale málo kdo ví, prosím vás, že tam jsou pískovce a podloží. Tam byly lomy na tyhle šupy, jo. Pak tady máme opuku, ale to není moc vidět, tady jsou zdraví zahrakovnická. Z toho byly většinou podlahy. Takže tak se to má tady u nás kamení. Jinak prosím vás, název Krakovec, jak jsme vlastně ukazovali ten erb, ten název není zcela jednoznačný, jo. Já vám dám vybrat několik možností. Ještě to je falska, už to nebudem plést, protože to už máme tam hlavu. Jo. Krkavec, můžeme s tím Jírou. Prosím vás, tady Petr mi dosvědčí a všichni tady, co jsme odsaď, na podzim a v zimě se tam tady hojně drží krkavce. Jo, takže Krkavec, prosím vás, Krakovec, taková analogie. Známe někdo barokní zámek Veltrusy? Jo, takže víte, kdysi ten název byl dvojslovný. Velké trusy. Dneska Veltrusy má to stejný význam. Jo, jde o to, že tam vlastně vedle toho zámku je obrovský park. A tam ve velkém hnízdí havraní. A jak ve velkém hnízdí, v tom velkém množství, tak taky, rozumíte, trousy. Takže proč by nemohlo být Krkavec, Krakovec, ale my jsme jakoby trošku přeskočili jednu část. Některé zkazky opravdu ty prastaré jdou až ke knížeti Krokovi. Ale víte, ono, už pan Kosmas velmi záludným způsobem a vědomně zaměnil jméno takového barbara, alemanského bojovníka, vojevůdce, který se jmenoval skutečně Krach, ten člověk je doložený. Na rozhraní 4. a 5. století plenil francouzská území a on z něho udělal Kroka. Jo. Ono mu to pak prokázali a pak mu přisknul ještě ty 3 holky, teda, jo, tu Libuši. Ale víte co, ono je možné, že tady takový člověk tohoto jména skutečně existoval. A tenhle ten Krok náš teda, ten měl dojít do krajin Mže, se píše. A jedna z těch lokalit, která by odpovídala tomu popisu, je tady Krakovec. Jo. Ale víc by tomu popisu odpovídal Libušín, prosím vás. A úplně nejvíc se tomu blíží asi z Bečno. Protože Krok, teda Kosma spíše o Krokovi z kozy. A vlastně nad Zbečnem se činí, nebo tyčí hora, která se jmenuje Koza. Jo, takže ono... Poláci samozřejmě, ti mají ještě Lecha k tomu, že jo, toho bratra, vlastně ono je toho moc. Takže to je prosím vás jedna, druhá možnost. Další možnost, první polovina 11. století, velmi výbojný český kníže Břetislav I. Ten vytáhl oficiál, předtím si unes ještě svoji manželku, údajně z kláštera Jitku, že jo. Tak a vytáhl do Polska pro ostatky svatého Vojtěcha a Radima, že jeho bratra v podstatě. A některé ty kroniky, prosím vás, udávají, že ten výlet, že to byl takový výlet, jako jo, že se tam prostě rozhodli zajít. Ono to asi nebylo tak jednoznačné, protože tam tekla spousta krve. A on na tom polském území vlastně přemohl a porazil obrovskou spoustu národů tamně žijících. A jeden z těch největších se jmenovali Hetčané. Hetčané. A taky jich nejvíc zajal a přivedl sem do této lokality, když se vrátil. Jo. Jinak jen tak pro zajímavost, dneska po celé Evropě máme prokazatelné 3
pravé lebky svatého Vojtěcha. Takže svatý Vojtěch byl zřejmě Kerberos jako nějaký, jo. To je jedno, ale jinak do dneška, prosím vás, to z té první poloviny toho 11. století tady máme dochovaných spoustu polských příjmení, že Krejza to je prostě jasná záležitost. Krakov, jako názvy míst, přesně jak říká pan kolega, Krakov, polský ovčin, polský rybník, Hedecko, tady Hedčany, jo. Může být, prosím vás, Příčina, ano, ale Příština, takhle, no, ale tam to samozřejmě původně, nebo do dneška říkáte tady vlastně místní místo Všesilov, říkají Šišlov, jestli to máte. A jinak, prosím vás, ještě jedna možnost s tím názvem, ten Krakovec. Ono, vlastně, když si uvědomíme, kde je ta gotika do toho světa takhle vlítla, tak si musíme se trošku vrátit v čase a zjistíme, že to byla vlastně, že to bylo období, kdy se vrátili takoví ti dobrodruzi, kteří šířili Kristovu lásku ohněm a železem v Palestině. A z druhé křížové výpravy, když se vrátili. A při těch křížových výpravách vznikaly rytířské řády. A jeden z nich se jmenovali Johanité. A tihleti lidé postavili na místě bývalé arabské pevnosti svůj hrad. Obrovskou pevnost, která padla až s Radou. Jako dneska je to v oblasti Syrie a bohužel se tam bojuje. A ten barák se jmenoval Krak de Chevalier, určitě jste to někdy slyšeli. Krak, prosím vás, z francouzštiny a i v arabštině znamená pevnost. Jo, takže když máme krak, jo, máme kořen toho slova. Takže prosím vás, si vyberte. Jo. Jinak, co se týče Krakovce, tak na území České republiky ještě jeden, kdy začínaly ty takové ty věci, jak vám to v autě říká, kde máte a kde nemáte jet, tak oni byly ze začátku takové nemoc dokonalé, tak mi spousta lidí říkalo, že někde tak 30, 40, 50 kilometrů směrem na Moravu si začali uvědomovat, že to asi nebude ten správný směr. Jo? A on tam je Krakovec ještě jeden. Jako, jo? U Prostějova, prosím vás, jo. U Prostějova je takový malý zámeček, bohužel je nepřístupný soukromý. A jinak velké městečko skoro jako Rakovník, je taky Krakovec, je to na polsko-ukrajinském pomezí, je tam hraniční přechod, jo. Takže tady máme i blízkou souvislost třeba s těma Poláky. Tak, chcete ještě něco? Jestli vám to takhle, abych vás nechtěl umlátit, jako, když máte chuť na pivo, na hasičské auto, jako, jo, a tak dále, tak. Stačilo vám to takhle? 1783 to vyhořelo, prosím vás, ve všech vesnicích tady kolem dokola máte, kdově si taky nebydlíte tady v těch vesnicích kolem, ze Šutru tady hoře. Jo, Kámen z Krakovce. Jo. Máme tady krásné svědectví o tom, jak se to tady rabovalo potom. Jo. Tady v Čisté měli rodiče Jaroslava Vrchlického mlyn a mladý Jaroslav Vrchlický tady chodíval. A jako 20letý kluk napsal krásnou, ale tklivou básně, jmenuje se Na Krakovce, kde popisuje tu situaci, jak to ti místní a tady, že jo, ti chalupníci lámou ten šutr. A jak jásají nad tím, že ty portály jak vylámali, že to jsou jako velké šutry, tak jak jim díky tomu ty jejich chalupky rychle přibývají, jako, jak to prostě jde dobře. A jeho to triznilo, že jo, tak prostě to takhle krásně sepsal. Jo. Jinak tady prosím vás, máme děti, tak já samozřejmě nesmím opomenout, slečno, díváš se na pohádky. A znáš pohádku Prince Večernice? Znáš, jo? Takže hele, tam sedí takový šedovlasý pan kolega. A za ním, ano, na tebe mává, za ním, přesně za ním, nám v té pohádce připichl statečný princ toho zlého zloducha Mrakomora. Ten souboj se odehrával tady. A když mi řekneš, jak se jmenoval ten princ, tak máš u mě pohlednici. Jak? Velen, řekl to. No, říkala Vilem. Dobře, ale i tak za odvahu, že se znestyděla mluvit, potom pokladne ti dáme pohlednici, jo. Jinak samozřejmě, prosím vás, Krakovec je chronicky známý pohádkou a dějí duchové, že jo, tak to asi víte všichni. Takže tady máme Leontinku, rytíře Brtníka z Brtníku, skřítky. Jinak prosím vás, skřítkové byly vybraní na 200 let dopředu, my musíme všechno samozřejmě odpracovat sami. Děláme teďkom experimentální zastřešení. Tím tomu baráku dáme další šanci na existenci. Já jsem chtěl střechy takové, jaké jsme viděli tady na obrázku. Památkaři nechtěli žádné. Tohle je, prosím vás, taková asi 15. varianta střešní krytiny nebo zastřešení. Tím nám, ale teď vás vidím vlastně jako hasiče, zase nám stoupne taková ta ohroženost, že jo, z té kategorie úplně nuly až na nějakou tu, že budeme muset zase vytvořit nějaký požární řád, prostě. Hlavně hromosvody. Ty jsou, to vím, to máme všude. Což je zajímavé, že do trosek a do tato zřícení většinou někam práskne, že jo.
je. Logicky by neřekl, ale prostě hodně je to hodně. A ono i tím ale nejvíc praskal Petrovi do anteny, jako jo, takže on to vždycky naštěstí stáhne, jako jo, že mu tam vyběhne obrazovka a my tady máme klid. Jako, to, no tady to už jako, prásklo, v roce 1783. Tady už prásklo, samozřejmě Hromosvody, ale jinak opravdu, prosím vás, Hromosvody nebyly, no. Stavební zákon a tady ty věci předepisují, že na objektech tohoto typu co 30 metrů musí být svod. Jo? Říkám to správně, myslím, jo. Takže Hromosvody máme. Jinak, prosím vás, travnatá střecha není žádný vynález, ale na takovémhle typu objektu je to opravdu ojedinělé, spíš o tu konstrukci a tak dále. Takže střecha bude zelená, v těch pytlích, prosím vás, na kraji není písek, protože předesílám, protože spousta lidí se mě ptá, jestli jsou to pytle s pískem. Já říkám, to není protipovodňové opatření, prosím vás, nebrž jako potřebujeme, aby nám ta travička vzrostla. A kdyby jsme volně loženou hlínu dali na kraj té střechy, tak nám to splaví voda, že jo. Jinak vevnitř na té střeše je samozřejmě volně ložená hlína a je tam travní semeno, teda bylo. Jo? Pokud úplně nezašlo a ty potvory vrkavé to nevyzobaly všechno, takže teď se tam chytil, jak jsme na začátku říkali, plevel. Nahradil to plevel, Babiš, ale on to vypadá hezky. Když se podíváte, vidíte už zase tam ta bacha, prosím vás, máte ho nad hlavou, on trousí občas ten holub, co máte nad hlavou, jo? Tak aby si vás jako nepoznamenal, jo? Každopádně ono se to hezky, jo, už vidíte, žlutá, červená, ještě tam byly chrpy, jo, modrá, takže ono to vypadá jako... Jinak, prosím vás, samozřejmě ta střecha, tam požadavek byl z té strany jako, jo, té památkové péče takový, nejde tomu vyhovit. Aby byla ta střecha co nejméně nákladná, bezudržbová a nebyla vidět. Jo? Takže, ale nám se prosím vás tu podívu tohleto povedlo svým způsobem. Jo? Ona sice vidět je, skoro bezudržbová je taky. Jako. Jedna ta střecha vychází asi na 600 tisíc, což samozřejmě jsou velké peníze, ale vzhledem k tomu, jak se některé věci, jak to hospodářství jde, že jo, tak to skoro, to není ani poslanecký plat, že jo, tady tohle z toho jeden. Tak, no a vidět taky skoro není, protože když jedete od Rakovníka a otevře se to údolí, tak ono, jak je to teď zelené, tak to prostě splyne s tím okolím a z dálky koukáte, co to tam vlastně něco vidíte, ale většinou teď svítí ta nehotová střecha, že jo, to. Na tom jeho západním. A to je to akátové dřevo? Prosím? Ne, tohle je dub. Akátové dřevo je na mostě. Akátové dřevo je v tom teda, promiňte, ne dub, smrk. Jo, to samozřejmě, ta konstrukce byla co nejlevnější, co nejlehčí, takže to není ani tesané, akorát to odkorňujem, že venku jste viděli prostě ty kozy a to odkorněné. Strojově to nejde až tak dobře, takže se to musí dokornit, odkornit potom pořízen ručně. Předvoloupa. Jinak prosím vás, pro orientaci jenom sever, jih, západ, východ. Mezibraní je to místo, kde je pokladna, tady jak jsou teďkom ti dva návštěvníci, tak to je druhá brána, ta v podstatě neexistuje, že jo, už je rozmetána. Tady jsme na nádvoří, do západního křídla se dá jít, do sklepa aspoň, tadyhle v tom místě, jak stojíme, tak tam je vytesaný vinný sklep, je tam stále teplota 11 stupňů, když se zavřou dveře. Tadyhle, prosím vás, tam, když půjdete dolů a doleva, tak se dostanete do nezbytně nápravného zařízení tehdejšího času. Říkalo se tomu lidomorna nebo hladomorna, taky tomu říkali čbán podle tvaru, který to mělo vytesané ve skále. Hladomorna, prosím vás, není u nás tradiční, jakoby není kolmo dolů, ale po vrstevnici takhle sekaná pod tu věž. Věž je, jinde bývá dominantou objektu, u nás ne, výškově začleněné do toho palacového křídla, který tvořil jako účko. Vrchní část věže využíval majitel objektu v období nebezpečí, údajně spodní sloužilo co by vězení. V té věži a na dvou místech ve sklepě máme zřízeno tzv. Mini lapidárium. Lapidárium název vycházející z latinského slova lapis, znamená to kámen. Že jo? Jinak tady máme nahoře v té věži dvě kamenné koule a tadyhle v té druhé bráně střílnu, které můj předchůdce zcizil v Rakovníku. Dovezl je sem Prokša, že jo, starý Prokop Krejza, dovezl je sem v Trabantu. Musel navíckrát, protože jedna ta koule, prosím vás, má asi 130 nebo 150 kg. Takže ten trabant je hodně dobrý. Ta střílna ještě víc. Ta střílna ne, ta střílna, no je to možné, no, je to, ale prostě navíckrát. Každopádně se dost nadřeli s tím Alexem Krojem, aby to sem dostali. Jo. My jsme tady začali, prosím vás, s těma visernicemi a tak dále. Já si k tomu dovolím ještě, už vás nebudu zdržovat. Poslední věc, vypadalo to nějak podobně, jako je tadyhle. Jsou ty krakorce, jo, při tom vstupu. Do té cimry. Samozřejmě byly venku, dva až tři, že jo, na tom původně dřevěná kladivouda, později zděná. Jinak je jasné, že produkt tam odkládaný vázan zemskou přitažlivostí svištěl dolů.
Nejlépe to měli vymyšlené na Plasích tady v širokém okolí, protože vlastně ty prevety a ty vysernice měly nad potokem. Takže to jo, ta voda si to hned brala. Tady bohužel u nás, to bylo tady hlavně na té západní straně, jak jsem se dočet, se to pak muselo odnášet. Přikrývalo se to, pak se to odnášelo. Samozřejmě se to používalo taky na pole a dokonce jsem čet takovou ptákovinu, které moc nevěřím, že na tom poli se to, na to pole se dávaly tyhle ty záležitosti jenom od šlechty. Zřejmě proto, že šlechtali papala, bylo to vyživnější. Ale jinak těm prvetům, prosím vás, se váže obrovská spousta věcí. Tragických událostí, ale i úsměvných. A já teď skončím radši to úsměvnější, i když je to pravda, to zase budu říkat. Jo? Někteří z vás možná nebudou věřit, ale je to pravda. Budeme se bavit o vás, dámy. Vy to máte s tou toaletou do dneška složitější. Představme si ale čas nějaké renesance, čili 15. 16. století a hlavně zimu, prosím vás. Byli jste někdy na latrině v zimě, znáte to, že jo? Takže si představte ve druhém, třetím poschodí a pro ty dámy to bylo ještě nepohodlnější, protože když je to takhle výš, tak ono tam víc táhne, ještě když je takhle vysoko. Takže to usednutí na onu místnostku samozřejmě odkládali úplně na tu nejkrajnější možnou mez. Ale neznám člověka, který by tuhle tu biologickou potřebu přepral, jako, ale možná někde existuje. Nicméně dámy samozřejmě, pokud už byly nuceny jít a pokud měli dostatek finančních prostředků, tak si sebou brávali pak dva muzikanty. Většinou to byl flétnista s houslistou. Jo? Velmi praktická záležitost, prosím. Vy se smějete, vy to znáte? Ne? Neznáte? A líbí se mi to. Můžete praktikovat doma. Jo? Ono je to praktické z toho hlediska, že když, co bychom kolem toho chodili? Prosím vás, všichni ty zvuky důvěrně známe, když odkládáme to usednutí, že jo? Jsou to takové intimní věci, ale představte si dřevěnou konstrukci napojenou na kamennou zeď. Oba dva materiály silně zvukově vodivé. Jo? A teď už je to jasné, že tam dáma usedne a teď to prostě jde a ono to není důstojné, že jo, toho postavení té šlechtičny. Takže ten flétnista s tím houslistou ty zvuky prostě tou hrou tlumili. A jsou lidé, kteří se domnívají, že nám tímhle způsobem vznikly serenády takové. Ale etymologie toho slova je samozřejmě jiná. Jo? Další záležitost, prosím vás, je v tom, že čím si utírali zadky. Já nevím, jestli někde chodíte po hradech, zámcích a jestli jste se s tím někde potkali. Ale víte, co ono, jsou to praktické věci. Jako. Tady se pěstovala na příčině a na křivoklátě taková speciální jemná travička, která ani suchá neškrábala, což je dost důležité. Jestli jste se někde utírali zadek něčím jiným než toaleťákem, jak jsme zvyklí, tak mi dáte slámou to nejde, prosím vás. Jo. Jo, taky to jde. Já jsem vyzkoušel, prosím vás, všechno, čeho jsem se dočet, jako, ale jenom jednu věc jsem teda... Mechy jsem bohužel nenašel všechny druhy. Mechy, prosím vás, byly... Ono to fungovalo pak jako houba, jo. To je takový speciální druh, který se navlhčí, on se fakt jako takhle nabobtná a nerozpadne se, ale jo. A moc už jich teda dneska není. I když dneska začínají zase pěstovat a dokonce se to chytá. Možná Láďa někde byl se podívat v zemích, kde se utírají zadky do dneška valonkama, prosím vás. Jo? Malé valonky, jo. Ale co jsem teda nevyzkoušel, takže to nemůžu potvrdit. Bylo takové období, kdy si utírali zadky koťátkama. Jo? Ale zase, prosím vás, nesmíme to posuzovat očima současně. Vy se na mě teď mračíte, no. Ale já jsem to nedělal, jo. My si to pamatujeme. Helejte, tady jde o to, že abychom to pochopili trošku, ty koťátka tam byly nachystané v košíčku. Aspoň takhle jsem se to dočet. Přišel člověk, že ho udělal potřebu, vzal koťátko a nemrsknul ho dolů. Vrátil ho zpátky do toho košíčku, protože přišla maminka a očistila koťátko, že jo, a mohli další. Samozřejmě malé koťátko, větší to už neuděláme. Jo. To by z pánů mohli být rychle eunuši a dámám by se to taky nelíbilo. Jo. Ale proč, prosím vás, dostávám občas takový, když se o tom bavíme, to o tom moc nemluvím, ale tady jsme v takovém, že jo, takovém malém, jako, že jo, nemoc velkém, když to už nám to narostlo tady. Prostředí teďkom, že s těma lidma a jako intimnější je to. Ale proč ne štěňata, se mě třeba lidi ptají, jo? Proč ne štěňata? Je to úplně jednoduché. Prosím vás, myšlení v těchto časech formovala církev. A církev taky jaksi určila, které zvíře je záporné a kladné. Když si představíte, každá čarodějnice tehdy měla kocoura na hrbu, že jo? Kozel a kocour, i občas kohout, to byly základní tři atributy prostě a hotovo, jo?
Takže jinak, prosím vás, pes byl reprezentativní složkou. Byl velmi nákladný, takže pes ani náhodou. Takže o hebkosti srsti, tam to s tím nemá co spolu co dělat. A taky další věc, prosím vás, vždycky se utírala ta zadnice levou rukou. Protože prava je kladná, pravou se jí, prava se podává, že jo. Ta leva je zas ta čertovská. Takže i dneska, prosím vás, zase z toho světa, odkud nám teď plavou ti plaváčci, tak kdybyste jim tam řekli, že vás pozvali někde a tam byste si utřeli zadek prostě pravou rukou a oni by to zjistili, tak by vás museli zabít, protože jste znesvětili celou tu rodinu do pokolení tam i nahoru. Jako jo. Takže bacha na to. Jo. Leváci měli výhodu v tomhle tam tehdy. Takže já bych skončil, vy už se těšíte na pivo, na Tatru, jako, tak nebo jestli máte někdo nějaký dotaz? Tak jsem vás dozubil. Takže mě těšilo, prosím vás, že aspoň někdo zvedl zadnici tamhle se stanu od piva, že jste přišel. Vám, pane veliteli, obzvlášť. Ne, mě tohle to zajímá. A on pivo nepije, takže... Mě totiž vrtalo vždycky hlavou. Ty cihly, jo, jako, jo, pořád. Já jsem si říkal, že to mi sprznil, jo, a dostavil to cihlama. Ono se zpátky zase dneska vracejí ty vepřovice, které vlastně jako jo, ono totiž není dokonalejší izolace, než je nepálená cihla. To jsou ty cihly nepálený, ty sušený. Pokud na ně nesmí přijít voda, pak se rozmočí. Ale pokud jsou udržené, to oni jsou na věky, jo, a fakt izolačně se blíží dřevu, jako jo, čili něco, co prostě fakt nepotřebuje nějaké obrovskou sílu zdi. Dobře, takže já vám děkuju. Zůru dostanu hasiči za něco. Prohlídka, teď prohlídka. No, můžeme to projít. Jo. Protože to nejzajímavější je v podstatě dole. Jo, když to, ta geometrie prostě a tak dále. Tak chcete to opravdu? Určitě. Tak jdeme. Tak pojďte. Si to je na možnost a právě, jo. Všude se kouknou, kde to. Zavěží je ještě tam se byli, potom studna, jo. Tam se udávala to studna v hloubce 50 metrů. Jo. Ale my máme zasypané, jsem začal čistit, ale bohužel to podlehá důlnímu zákonu. A 30 metrů. Ale my to máme posvěcené tím důlním inženýrem. Všechno mám, jenomže když to nejde, jak jsem tam vlez, naplnil kyblík, vlez nahoru, že jo, vytáhl si ho. Musíme být čtyři, vzduchotechnika a tak dále. Tak až budete někdy dělat záchranářské nějaké cvičení, tak byste mi mohli ten metr vyházet. Tady to začíná být trošku zajímavější. Tady to začíná zajímavější. Víte, v čem je genialita té stavby vlastně? Jo, určitě přijde vyplně. Vemte si, já jsem říkal, že tady je 27 obytných místností. Plus bacha klouže to tady. No přesně. Tadyhle plus sklep. Většina těch místností vlastně byla zaklenuta, to, co jste správně ukazovala, tou křížovou s tou valenou klenou, nebo žebrovou se taky někdy říká. Te křížové. A přitom, prosím vás, každá ta cimra má jiný údor. Většina je to lichoběží. Ale přitom, já teď řeknu větu, která stala 3,5 roku života a spoustu lidí. Prostě jsme na to nemohli přijít. Všude, kde tohle klepy byly, tak jsou vidět, to každá ta cimra má jiný půdory. A všude mají jeden poloměr kružníčí. To je prostě nás pěkně jako šílenost, když vlastně ty klepy jsou ostatice, oni jsou nosné. Vlastně ten efekt jako pohledový, že ta výtvarná vyspělost je sekundární. Že? Ale aby jim to drželo pokuky. A já to teď můžu říct, protože my jsme, tady jsme dělali zaměření geodetické, geometrické, fotogrametrii a dělali to pánové, kteří dělali egyptské pyramidy, kteří dělali takové ty katedrály Notre Dame, těch černých marů ve Francii, dělali gramešní, tam je románská katedrála, že je tam gotická. A na všechno jim prosím vám stačilo, dneska se to dělo, přijdete s přístrojem, že on takhle někde přidá pězdí, on si to načte nějaké data a začne to tam prostě, jo, valit ty pudorysy a začne to tam prostě ty čísla házet. No jo, ale tady chodili dva dny a nic, jo. Tady se prostě nemohli ve ničeho chytit, tak oni teda nadávali. Ale jak jsem pak zjistil, byla to taková velká výzva pro mě. Protože dlouho jim trvalo, než vymysleli program, nebo ten software, či jak se to jmenuje, pro ten krakovec. A pak, když se jim to povedlo, tak jásali, v každé cimře tady jásali. Protože s tím se nikde nesetkali. A když mi to předávali potom, celou ten výsledek té práce, tak říkali, hele, konečně jsme dělali pořádnou práci po těch pyramidách v Egyptě a tak dále. Ten Krakovec je fakt jako barák, který
který nemá vůbec žádnou konkurenci. Tady si všimněte, jak jsou ty patky vlastně umístěné, oni mají v podstatě jednu rovinu mimo tam leté, jo. Takže tady si s tím moc ani nemuseli moc namáhat. Znovu opakuju, tyhle věci, oni jsou nosné, to je důležité. Další věc, když tam potom vám vedle ukážu, vlastně když se měřil vlastně ten klenební pás, máte patu, že jo, druhou, teď máte ty klen, jak ty žebra do zase, jak se říká klenební pás, ten největší vzdálenost tam byla myslím 24 metrů, a vemte si, že oni to měřili laserem takhle, hodili si tam tu osu, po půl centimetru to zaměřovali a největší uchylku, kterou naměřili, byla půl centimetru od té osy, jo. Půl centimetru. Jsme na konci 14. století, prosím vás. Tamhle ta díra, prosím vás, to je bývalý, to je tam bývalý vinný sklep, to je tam, jsme se bavili. Jinak se tady povídá, že, nevím, jestli to znáte, pane Uver, ale ještě na konci 18. století se tady měly kovárníkové střevíce a plášť bájného českého klížete. No, takže ty měly by tady. Když půjdem kousek, dáme. Papírek. Ne, to nebylo z vás, to nemusíte bát. Ne, to nejde. To tady takhle máš 40. Tak, prosím vás, tady už to začíná být trošku zajímavější s těma klenbama, ale furt je to v podstatě jako sranda. Ta úroveň těch pat je ve stejné míře, jo, ve stejné výšce. Jediná jakoby anomálie je tady v tom, že ta pata není z rohu, ale je přibližně metr od toho zdiva. A je to jednoduché, vlastně, když jsme to spočítali, tohleto žebro, které takhle vychází, že z toho zdiva šlo do prostoru a šlo sem, a když jsme to změřili, tak v podstatě oni z toho udělali pravidelný obdélník. Tím si pomohli jo, k té statice. Jo, úplně bez problémů, takže to není až tak složité. Jo. Jinak tadyhle, prosím vás pěkně, promiňte, já teď musím přivítat básničku tady. No. Omlouvám se, máme odpoledne pěkný program, který si dělám pro sebe, protože básně dneska nikoho víc nezajímají, že jo? Tak si dělám pro sebe básničky. Jsou tady vynikající básníci ze světa, nejsou to jenom čeští, je tady samozřejmě autorské čtení, které se překládá do češtiny a pak je koncert Vladimíra Václavka. Takže pokud někoho tohle oslovuje, zůstaňte, protože to bude veliká krása, veliká krása. Tak, jinak prosím, tady máme zbytek kruhového, břetenového, točivého schodiště, jak to chceme, šnekové, se tomu taky říkám. Nad náma byla ta největší cimra, říkali tomu Krokův audienční sál, nebo hodovní syn, se tam říkalo, tam v tom druhém poschodí. Tady byl vinný sklep, takže ta komunikace je jasná. Jo? Prosím vás, většina těch schodí žrotů je doprava. Tady to není až tak jasné, spíš je potřeba si představit obrannou věž. Je to většinou z toho důvodu, že taky většina lidí, co se chcou zabíjet, jsou praváci. Když si představíte, že v tom schodišti stojíte zády, tak tou zbraní máte prostor máchat jako tou pravou rukou. Ten útočník, ono to za roh takhle jde špatně, pokud nebyl levák samozřejmě. Jo? Je taky jasné, prosím vás pěkně, že se schody stavily s opačnou rotací, čili doleva. Nebylo to proto, že majitel byl levák, ale většina těch schodišť, neříkám, že to tak bylo vždycky, ale většina těch schodišť, které dotují doleva, vycházely z kuchyně. Zase praktická záležitost. To nejdůležitější se neslo v pravé ruce ven, nahoru. Jo? Takže zase byl ten prostor, jo? Proti pravou ruce. Jinak, prosím vás, nahoře jsem říkal, že Krakovec je, nebo byl nejluxusnějším bydlením. V čem ten luxus na tom konci 14. století vlastně mohl být? Ve velikosti obyvatelného prostoru, čili těch 27 místností. Na metr čtvereční to dalo vyzat na Karštejně, ale Karštejn je hrad, prosím vás. Jo? My jsme fakt na chalupce. Jo? Světlost, velká okna. My jsme si říkali, že tyhle jsou sice pozůstatkem renesanční úpravy, nicméně, prosím vás, díra ten Krakovec skutečně postavil za 2,5 roku na tom konci 14. století. A už tehdy, když postavil Krakovec, mu bylo vytýkáno, že se až nerozvážně dívá do kraje velkými a světlými okny. Ta nerozvážnost samozřejmě, prosím vás, spočívala v tehdejším nazíraní člověka na svět, na život kolem sebe a tak dále. Čím větší okna v baráku, tím ten barák, vlastně, nebo ten objekt je hůř bránitelný. Ale tohle není předmětem Krakovce. Znovu opakuju, jsme na chalupce. A to nejdůležitější, ten nejdůležitější prvek, teplo, způsob vytápění. Tehdy se dosahovalo takových kolem. Já zase příklad, protože vám to vypadá, že do toho křivoklátu neustále střílím, ale není to tak, ale protože ho všichni znají, jo, představte si jakýkoliv jiný barák, jo, hrad stojící tehdy v tom čase.
sedíte v cimře, že jo, protože se topilo jenom v těch místnostech, které se obývaly. Samozřejmě v krbech, že jo. A buď vám někdo přikládal, nebo jste si přiložili sami, na tom křivoklátě se dosahovalo teplo 13, 14 stupňů, se dařilo už, jako když jste tam. Kdyby to šlo se přenést sem, ve stejném okamžiku tady na Krakovec, tak tady bychom si vyhřívali zadky v nějakých 20 až 22 stupních. Jednoduchým způsobem, prosím vás. Tady totiž čím víc těch místností, a kdyby mělo by to topné těleso v každém tom obytném prostoru, tak by to bylo velmi náročné na obsluhu. Že? Tak to udělali jednoduše. Těch krbů bylo pár, vlastně při té stavbě realizovali průduchy a vlastně ono to cirkulovalo neustále po obvodu celé té chalupy. Dotovalo veškeré zdi. Jo, nejenom ty místnosti, kde vlastně, které obývaly, ale v podstatě i ty chudby. Jo? To prostě neustále cirkulovalo. A jestli někdo bydlíte v kamenném domě, tak víte, že když to necháte vymrznout, tak to prostě máte zimu do konce zimy. Když se to natáhne tím teplem, to je jako akumulačky, tak drží to teplo. Jo? Tak to jenom tak jsme to proběhli. Pojďme tady kousovat. Tak, prosím vás, a tady už to začíná jako trošku zajímavější, že jo, s těma klenbama. Podívejte se vlastně zase na té úrovně. Tady už ten rozdíl, prosím vás, těch patkách je více jak 2 metry, jo? Když se podíváte do těch úrovní. A zase, prosím vás, oni dokázali spočítat cokoliv. Krakovec, než začali stavět, tak samozřejmě měl projektovou dokumentaci. Ta se bohužel nedochovala. Já nevím, co kdo děláte za práci, ale dneska, jak se staví, se samozřejmě staví úplně jinak a to, co vám dá projektant jako nějaký projekt s prováděcí a tak dále, tak to je kus cáru proti tomu, co uměli oni kdysi. Nevím, jestli jste někdy neviděli třeba projekt pana Parleře, nebo část projektu pana Parleře k katedrále svatého Víta samozřejmě, tak když bude nějaká výstava, teď ten Karel hodně jede, možná to někde je, tak to je něco neuvěřitelného. To je do posledního milimetru rozepsané, rozkreslené, prostě ti chlapi se nemohli splést, a spočítané hlavně, prosím vás, jo. Spočítané úplně. No a tady zas, když už jsme přišli na to, jak se to dělá tady s tímhle, že jo, ten pravidelný trojúhelník, teda obdélník, tak každý prostor, který máme jako v tom lichoběžníku, ale pokaždé jinak, když na něho položíme vlastně pravidelný obdélník, tak dostane přesně ty místa, on to uřízne, dostane se přesně ty místa a ty výšky, jako kde to, co potřebuje. Ale jak říkám, prosím vás, my moc spoléháme na ten počítač, na tyhle ty nesmysly, ale ono je to tupá věc, co tam není v něm, tak ono neumí. A ten Krakovec mě prostě nebyl, že jo. Takže si s tím skutečně nevěděl, ale jsem to musel opravdu hezky počítat. Jinak, prosím vás, tady si můžeme udělat představu taky o šíři toho základového zdiva. Tady je přibližně 2,5 metru, ta věž samozřejmě jakoby obranná, tak tam má 3,5. Není to nic moc. Zase příměr křivoklát, prosím vás, když si ho znáte, tak tam vpředu stojí taková vysoká válcová věž. Teď se opravuje. A když si to bylo přecenuté samostatné opevnění, jakoby, jo, nebylo to spojeno s tím objektem, a tak tam vlastně, tam byla hladomorná teda, mimo jiné, tak zevnitř toho objektu, který byl ke straně, že jo, toho hradu, tak tam je zdivo v šířce 3,5 metru, což není nic moc, ale z té venkovní, prosím vás, z té obranné strany už je to metru 9, potom, jo, až 10. Potom, čím jdeme výš, tak ono se to trošku zužuje. Ale to je úplně o jiných principech, než o tom bydlení a tak dále. Tak, co tady k tomu ještě? Je zajímavé, že to drží, ta klenba si bez těch papírných... Ona se zatíží, ona je ze zhora zalita betonem, bohužel u českých turistů v 20. století v rámci jako oprav a svatého nadšení prostě, jak si přelili to svaté nadšení ve velice vřelistách betonu a začali betonovat a tím jsme se dostali do velkého průšvihu. Protože oni samozřejmě v dobré víře, že jo, protože beton je na věky. Ale ono je to jinak, na věky jenom pán Bůh samozřejmě. Ale ten beton mám zavře tu zeď, ta zeď přestává dýchat a ta vlhkost, která v tom přirozeně je, tak to prostě jde, že jo, a pak to jde s tou zdí samozřejmě, ona ta voda to vytlačí. Jo. Takže bohužel, jinak prosím vás, proč to i tak šlo? Jsou většinou dva způsoby, jakým dělat vlastně klen, jo, jak je budovat. U nás je systém, když se podíváte vlastně na ty žebra, které nemusí být odsaď, můžou být z kterékoliv částí tady Krakovce, tak vlastně ta pata toho žebra je plocha. To znamená, že vlastně to žebro není součástí té valené klamby, není v ním zabudované. A to je vlastně díky tomuhle způsobu a tomuhle principu,
se mohlo zaklenout ty prostory tím způsobem, jak to tady mám. Že kdyby měli vlastně z druhé strany takovou hrušku, tak ona by byla zazděná v té klenbě a to už by pak nešlo, ten systém je jiný. Takže i kdyby tenhle prostor měl třeba průdory z hvězdice, tak se jim stejně podaří vlastně držet ten poloměr té jedné kružnice v celé té stavbě. Díky tomu způsobu vlastně dělání klenby. Jestli já bych to aspoň trošku přiblížil, jo? Tak dámy pochybuju, když tak se ozvěte, prosím vám. Okamžitě, ono je vždycky lepší, když je nějaká pochybnost, jako rozumíte? Kritické myšlení, to je důležitá věc. Jako. Jestli máte nějakou pochybnost, jsem s ní, můžeme si o tom popovídat. Ne opravdu, jako, ono je to vždycky dobře, nebo nestýte se. Ne, hlavně je to nosné. Nosné, to je nejdůležitější. Nosné, ta dekorace, ono samozřejmě, když se všechno tady bylo vymalováno, vyomítáno, vyzdobeno, a tak dále. Ne, nosnost, ne, to je systém, to je princip klenby. Víte, ona ta gotika je něco neuvěřitelného. Vlastně ono dochází jakoby k odhmotnění, jo, toho stropu. Máte loď, představte si nějakou chrámovou loď, nějakou katedrálu, tak tam to je v těch sloupích a v tom obvodovém zdivu. Ale tam je zajímavá situace, kdy dochází potom k takové transformaci tlaku. Ono to tlačí ze spoda nahoru. Jo? Není to naopak, jo? Byť jako logicky by se zdálo, že vlastně ten tlak jde ze zhora dolů. Ne, ono se to otočí, normálně to táhne prostě nahoru. Je to zajímavá stavební záležitost. Ono je jenom taková sranda. Prosím vás, pyramidy a gotické stavby se stavily v jednom měřítku. Nepoužívali metr, ale používali jiné měřítko. A pak už se to nepoužívalo, pak se to ztratilo, od té doby máme jiné měrné jednotky. A ono to, vy se smějete, ale už dneska se zpochybňuje i metr. Jo? A kilogram taky není kilogram. Metr taky není metr. Jo, prostě... Zkuste si to někde najít, protože dneska ten svět je postaven na těch nesmyslech, tam někde naťukáte, že jo? Tak to na vás vyjede, jako. Uvidíte. Jo? Oni měli takovou měrnou jednotku, která měla nějakých necelých 85 cm. To má zase svoje podstatně, jenom se takové... Oni přemýšleli jinak. Pro ně byly důležité věci, kterým se my dneska bohužel většinou smějeme. Ale kdybychom přistoupili na to, jak se oni na to dívali, tak by nám ty baráky řekly mnohem víc. A i ten život by mohl být trošku jednodušší. Jako. Takže můžeme kousek dál dostat. A ještě takhle, já netvrdím, že musíte věřit, co vám tady říkám. To je vaše svaté právo, o tom pochybu. Tak, tady jsme zase, tady si můžeme udělat ty představu, že jo, veselý těch klembách, prosím vás pěkně. Tady už ty rozdíly jsou skoro 2,70 m, jak jsme to zaměřili. Zase je to ten samý princip, zase když ten prostor ořízneme prostě tím obdélníkem, zase dostáváme úplně stejně ty výšky. A zase, představte si vlastně, že ta klemba, že jo, ta váha jde dál do toho zdíva, jo, že se přenáší v podstatě dál, ona tam tlačí dovnitř. Když to skončí tamhle nahoře, tak si představte, že to vlastně tlačí dál. V podstatě to zdivo je spočítané na tu šířku, aby udrželo ten tlak. Je to opravdu neuvěřitelné, ale je to tak. Musíme připustit prostě, že uměli víc, než si umíme vůbec představit. I ta stavba, prosím vás, těch 2,5 nebo 3,5 roku, nám se to zdá šílené, že to prostě nejde zrealizovat, ale lze. Na to, co uměli, co znali, stavěla to prosím vás královská stavební firma, která se jmenovala Dvorská huť krále Václava IV. Huť dneska nás zrazujeme slovem firma, jo, byste se nespletli, ta važeleza, to s tím nemá nic společného. Byla huť tesařská, kamenická, stavební, že jo, a tak dále. A tihleti Šikulové vzešli z pana Parléře, prosím vás pěkně, ten to uměl, a tihle mu ostudu určitě neudělali. A další věc, prosím vás, oni měli, jak to říct, velmi účelové strojové vybavení. Jejich jeřáby, prosím vás pěkně, my se s nima nemůžeme srovnávat. Jo? Ale zas, aby to nevyznělo špatně pro nás,
my děláme věci jinak. A ty jeřáby, já nevím, jestli jste někdo byli v minulých třeba 7 letech zpátky na hradě Točník, nebo na Kosti byl ten jeřáb taky. A teďkom je prosím vás tady v Plasích, Národní technické muzeum, tam má zřízenou expozici a ten jeřáb tam je vystavený. Prosím vás, z období vlády Václava IV. Se v té ikonografii jeden obrázek toho jeřábu dochoval. A ti pánové, co nám dělali most, tak se naučili tesat a pak v nějakém měřítku ten jeřáb zhotovili. On byl primárně určený na fasádu, do okna, do portálu a tak dále. Jinak ale mohl pracovat i na volném prostranství. Jak vypadal? Takové dvě kola, jak běhá křeček. Já nevím, jestli to někdo z Prahy se udělal před těmi asi 15 lety, to nevím. Jo, to ne 15 let, tak 10 let, 11. Tak byl vystavený vedle Víta na Jiřském náměstí. Jo, chvíli, tam i pracoval, možná jste ho někdo viděl. Viděl jste ho? Takže, a zkoušel jste šlapat? U Belgii jsou taky vystavený. Jasně, jasně. Ale u nás je tohle zatím byl jeden. A šlapal jste, zkoušel jste? Ne. Neskoušel. Ne, tady jde totiž o to, prosím vás, oni to měli, to je nesmírně jednoduché. Čili dvě kola, jak běhá křeček, je tam samozřejmě nějaká podesta, je tam nějaká osa, prameno, kladka. Šlape se v tom jeřábu, jo, pohánějí to lidé jako svoji sílu a energii. Ale prosím vás, to byli kvalifikovaní dělníci, ti se šetřili. Oni se střídali, to nebylo, že tam člověk šlapal jako osel do smrti, jo, to ani náhodou. Tady šlo o to chytit ten rytmus, to šlo v podstatě hned, buď jste se mohli držet toho, že jo, a prostě šlapat, nebo volně jenom šlapat. Ta energie, kterou vynakládáte vlastně na pohon toho stroje, když je dobře seřízené, a vůbec nepochybuji, že by to jako neměli dobře seřízené, tak je, když jdete mírně do kopečka, přitom zdvíháte tunu, aniž byste se dřeli nějak. Jo. A když máte 2-3 takovéhle stroje na té stavbě, ještě další důležitá věc, prosím vás, jak jsem říkal, ten jeřáb je původně určen na tu fasádu, čili jo, na výškové práce. Ale oni ho nemuseli tahat na žbetě nahoru nějakým způsobem a tam ho skládat. Postavili dole, vytáhli lano, ukoncvili, začalo se šlapat a to vyjelo jako výtah do výšky, kterou potřebovali, ukotvili prostě a už to frčelo. Jo? Takže nepodceňovat, prosím vás, nepodceňovat. Tihle chlapi neudělali jediný pohyb zbytečný. Opravdu ani náhodou. Ty baráky, vlastně ty hrady, zámky a všechny stavby o tom dokonale svědčí. Jako opravdu přemýšleli skutečně jinak. Vemte si, že je muselo pohánět ještě něco jiného. Kdyby Jíra, stavitel, že jo, nebo investor Krakovce, udělal v tom půdorysu z toho Krakovce jenom pravidelný obdélník, tak si ušetřil 3/4 náklady, jo, na tu stavbu. Nemusel řešit ty šílenosti v těch klembách a tak dále. Ale přesto mu to prosím vás za to stálo. Ano, opravdu, co je Krakové zač, my jsme si nahoře říkali něco o tom zbytku toho prezbytáře. To je vlastně tady zvenku, jo, v tomhle místě zvenku. Opravdu, až k tomu přijdete, tak mi dáte za pravdu. Je to velmi podivuhodná záležitost. A znovu opakuji, kdo to neviděl, nebyl tady. Jo. Až tam přijdete, jsem přesvědčen, že mi dáte za pravdu. Fakt to prostě stojí za to. Na milimetry přesně spočítané, usazené, to vypadá jak druhotně rozděné, ale ne, je to nedělná součást té původní stavby. Je tam v tom, je to celá observatoř, samozřejmě je to nějak orientované, že má to nějaké úhly, ale to není z mimořádného, oni to tak dělali, že orientovali třeba, já nevím, kapli spočítali na korunovací krále, císaře, narození, že jo, tady to směřuje do vlastně bodu duchovního centra České republiky, o té ví, že jo, a tak. Můžete se buzolou jenom uvěřit, no to není žádná záhada. Pro ně to byla normální součást života. My z toho děláme jako tajemno a takové, nazýváme to takovýma šílenostma nějakýma, ale ono je to naprosto přirozená záležitost. Taková. Ale bohužel už ne pro nás, samozřejmě. My máme ty počítače a jiné nesmysly. Taková. Samozřejmě oni někde určitě dělají svou službu, taková. To já zase nechci zpochybňovat. Ale tady na Krakovci mi štvou. Už to máme i v pokladně, bohužel. Tak, jestli máte ještě něco k tomu. Říkalo to jistě. Máte, prosím? Pracoval špatně ten stroj. No, to je prostě... Mačkal jistě. Ty už nepamatuješ schody do kazatelny. Ne. To je tak 30 let asi. Tady, jak správně pan Luher, druhý nejstarší občan, jste tam správně Krakovce. Já jsem let 70 lety. No, vidíte. Tehdy tady lumpačili. No. A stojí mu barák jako z Krakovce. Ale jinak, prosím vás, tady jak jsou ty železné traverzy, nebo jak jsou ty armatury, jak se to jmenuje, tak tady kdysi tu Ištad,
tak na tom byla podesta. A jestli znáte někdo tu pohádku, to Princ a večernice, tak si si vzpomenete, jak oni vlastně se šermovali, tak šli po takových dřevěných schodech. A tak ty byly tady. Jo, podal té zdi, vlastně ta kapela byla zpřístupněna. Já doufám, že se nám podaří kapli zpřístupnit, ale že ty schody buď budou stejné, ale já bych chtěl ještě ochoz. Jo, nahoře, aby vlastně lidi mohli podívat se na ten půdorys, jako jo, ze zhora. Ono to fakt vypadá trošku jinak. Jo. A taky se podívat ven do toho údolí. Ono to přece jenom, jsme sice v dělíku, ale přece trošku na kopečku a tady pod náma se stíkají ty dva potučky, které obtékají Krakovec, Šípský a Krakovský. Jinak prosím vás, pokud jste někdo cestovatelé, nějací rádi chodíte, tady je jedno z posledních panenských údolí v Čechách. Myslím to v tom smyslu, že není plně zastavěno chalupama, barákama a tak dále. Tady je mlýn kousek náš, to už samozřejmě nejsou mlýny, že jo. Pak je tam rekreační středisko Machův mlýn a pak jdete asi 10 km pomůže po tu Beronku. Pokud nepotkáte bez mozka na čtyřkolce, jo, a podobně. Promiňte, ale samozřejmě nejsou všichni stejní, ale to, co jsem tam zažil, jako jo. Takže já myslím, že bychom mohli skončit. Ne? Ale já se ještě zeptám, každý hrad má nějakého svého ducha. Vy tady máte sice z toho filmu tu Bílou paní, je tady taky nějaký? Madam, to je těžká otázka, ale já vám na ní jednoduše odpovím. Já vám k tomu nic neřeknu, to musíte sama si najít. Jo? Všude, jak říkáte správně, něco je, ale to je mezi, to je vždycky velmi osobní záležitost. Jako, a jestli si to najdete, tak si to najdete, jestli ne, tak ne. A já ještě k tomu dodávám jednu věc. To pro někoho nejhorší, pro někoho to nejlepší, co se vám tady na Krakovci může stát, je, že najdete sama sebe. Tak tím bych teda koupil. Takže děkuju, mějte se moc hezky. Děkuju. A to se prosím vás nikdy nedívejte na žádnou zřícení jako na hromadu šamšutru. Proto jsme tady, ne? To je totiž každá, že ta hromada šutru měla svůj nějaký vývoj. Že? To je jako se starým člověkem, prosím vás. Jo. To je úplně to samé. Hlavně nepodceňovat. Ano. Přesně to říkáte, pane, nepodceňujeme. Měli jsme s pokorou opravdu jako stát a v úžasu se dívat, co se tady děje. Takže jestli vám to začíná, tak budu. Není možný, že třeba i ty místnosti.